Televize uvádí britský seriál Davide. V 8:30 mám prezentaci. Teď nemůžu, teď ne. Ale no tak. Ale miláčku. No tak jo. A jdeme na to. A jdeme na to. Šest v tom, část 3. Už spí. Sláva. Jdu tam. Zkus znova usnout. Jaký pak znova? Ai, sono chico, però non lo so come si chiama, però ay, qué mono, tú sabes, tienes sombra ahora. No, ¿por qué? Máme tu ráno, je to Jen? nový den. Buenas. A já se těším, No, že si no. vyjdu ven. A Juan no le diré nada. Máš dobrou náladu. Aby ne, sluníčko svítí, Libra jde nahoru a prožil jsem nádhernou noc. Je to lepší, co nebereš ty pilulky? Určitě častější. A mí no me gusta el libro, no lo tengo aquí. Hele, zavolej, kdy přijdeš. Připravím koupel. Cože? Až se vykoupeme, můžeme se zase No zapotit. tiene tiempo. Me vendo en Promiň, casa. musím jít. Son turistas latinoamericanos. Proč Ramona v jednom kuse mluví do toho telefonu španělsky? Claro, musím končit, ahoj. No, Joshi, ty mít hlad? Hlavní nádraží. A kde pak jste bydleli teď? Každý na jiném konci města. Chceme bydlet spolu. Máte lepší dům najmout, než koupit. Vážně? Je to finančně výhodnější? To zase ne, ale jednodušší, když se rozejdete. A když to vezmeme vylučovací metodou, tohle bude obývák. Zahrada je na jih. Ano, nejspíš na jih. Ale v Manchesteru to máte jedno. To je perfektní. Ale taky je to dost drahé. Ne, to si můžeme dovolit. Víš, kolik ušetříme, když budeme bydlet spolu? Otop, jídlo, toaletní papír. A je tu druhá ložnice. Ta se může hodit. Ano, ano, to až budete chtít každý svou. Je to krásný. Už to vidím, až se tady zabydlíme. Jestli tohle není láska, drahá, pak jsem nepoznal ten cit. Já nemám slov, mně schází rým i tón, jímž to nejlíp vyjádřit.
Já taky. Bereme to. Vážně se ti to nezdá moc drahý? Utáhnem to. A když ne, odpustím si kulečník. Jaký kulečník? Já ti nevím, chceš jet na ty lyže? Jezdíme každý rok. No právě, nechtělo by to změnu. Dobře. Tak co Karibik? Co jezerní oblast? Jezerní oblast? No je to blíž. A v zimě jsou tam výhodné ceny. Ano, protože je zima, nikdo tam nechce. Tak s tím počkáme do srpna. To jsme najednou chudý, nebo co? Ne, chudý ne. Jen trochu v nouzi. Víš přece dobře, že akcie můžou stoupnout nebo klesnout. Ano. Ty naše šly... Dostal jsem takovou nabídku, jestli nechci investovat do golfového hřiště. V Africe. V Africe je málo golfových hřišť. V Africe málo kdo golf hraje. Nová městská elita. Aspoň před převratem. A kolik jsme přišli? Už zase. No? V Británii No, nemůže se. být tolik Španělů. Pardon. Me alegro? Volá své matce, má zrovna 60. Ať jde do budky. Tak kolik, Davide? 15 000 liber. Ty jsi vložil 15 000 liber z našich peněz do tak nesmyslného projektu. Nebyl nesmyslný. Byla to tutovka. Dobře, výborně. A do jakých dalších tutovek investujeme? Do kořalny v Arábii? Nočního klubu v Iránu? Pitomýho eurotunelu? Pár akcí eurotunelu máme. Davide, proč jsi mi to neřekl? Nezajímala ses o to. Tak si piš, že teď se zajímám. A doporučuju tě zavolat daňovému poradci. Zjistit hodnotu našeho portfolia. Jenny? Ne. Ubrousky. Jo. A tohle. K čemu to? Vím já snad? Naši rodiče to zvládli i bez těchhle krámů. Ano, dětský alarm. Tenhle stačí. Ne, tenhle je lepší. Jo, a o 30 liber dražší. Za kvalitu musíš zaplatit. Koukej, tenhle má stylový design. Ale lze ho užít v cizině. No, to se bude hodit. Píte, doporučuju ho v tom časopise. A je o 30 liber dražší. Chceš pro dítě to nejlepší, nebo ne? Musím zajít jinam. V Tesku už žádný krabice nemají. Vzpomínáš na ty číšníky v Berlíně? Aby ne, Rolf a Ralf. Se kterým jsi vyspala? S žádným. Já s oběma. To snad ne. Ty si ale Já to spálím. To ne. Haló? Ahoj, lásko, jak to jde? Jo, jde to, blížíme se k cíli. A vyhazuješ zbytečnosti? Jo, mám je tu na hromádce. Prasklej květináč, 20 let starou ročenku a plastovýho trpaslíka. Ten je ode mě. A tu ročenku by si měla nechat, může se hodit. Já už tady budu skoro hotovej, tak ahoj v bytě. Myslíš náš byt? V naší ulici. Ahoj. Já ji miluju.
Komu z nás myslí, že se podobá? I ty jeden. Tobě. Přebalíš ho? To nemyslíš vážně. Já jen žertuju. Ale víš, co jsem měl dneska práce? Já zrovna tak. A to ti musím udělat čaj. Tak, to se spraví. Opatrně. Proteklo to skrz. Ty malej darebo. Tak jdem. Hrůza. Musím tě utřít. Ukaž. Takhle. Tak. A je tam. Hele! Co to je to jen čurání. Jenom čurání nevadí. Tak, ukaž. Tak, zvedni zadeček. Jenny! Jenny! Sousedi se asi taky stěhujou. Vážně? Co, to je tvoje? Krámy si měla vyhodit. Já je vyhodila. Jo, prasklej květináč a starou ročenku. Tu jsem si nechala. Sám jsi mi to řekl. Hele, chtěla jsem se těch věcí zbavit, ale to všechno je můj život. Kolik ti je? 190? Koukej nosit, siláku. Děkuju. Není mlíko? Není lednička. Aha, lednička. A záchod nějak nesplachuje. Pracuje se na tom. Ty jsi to spravil? Ne, ale zapsal jsem si to. Aha. Víš, co je na tom nejlepší? Co? Že budeme pořád spolu. A pro tebe? Že mám víc místa. Jenže, koukni těch zbytečností. Nejlepší milenka na světě. Kdo ti to dal, první láska? Jak to víš? Psal to pastelkou. Opravdu to musíme schovávat. Pro mě to má cenu. Mám na to odpoledne krásné vzpomínky. Falešný oddací list. Ukaž. Ne. Adame. Ne. Podíváme se. Rachel Louise Bradleyová a Chris Adame. Psavská Peachman. Studenti. Recese o svaťáku, nebo co? Tak nějak. No, není to k smíchu. Nebylo, taky to nevydrželo. Nikdo o tom neví, tedy kromě Chrise. Já se kdysi vdala. Co? Je to už hrozně dávno, víš? To je pravý? Byli jsme mladí. Byla jsi vdaná a neřekla jsi mi to? Jak jsi mi to mohla neříct? Co z toho? Snažila jsem se zapomenout. Takže vdaná. 23 dní a pak se vyspal s mou nejlepší kamarádkou. Mrcha. To jo. Ona ne, ty! Jak se mi to mohla neříct? Proč bych ti to říkala? Nebyl to ani měsíc. Se spoustou kluků jsem chodila díl. Kluci jsou něco jiného než manžel. Rachel. Kdy ses rozvedla? Další věc, kterou jsem ti neřekla. Sláva. Chceš se milovat? Zbláznil ses. Jo.
4 hodiny. Můžeme 4 hodiny spát. Dokud ho nic neprobudí. Dobře, že nespíte. Pojď dál. Rachel, Promiň, že jdu tak pozdě. Volala jsem, ale bylo obsazeno. vážně, ale my spali. Ramona. Rachel, co se stalo? Má v pokoji bezdrátový telefon. Pohádali jsme se a odešel. Ramono, i hned to zavěs. Jak mohli jen tak odejít? Řekla jsem mu, že jsem vdaná. Vdaná? Vdaná? Jo, vdaná. Rachel je vdaná. Vdaná? Jo, vdaná. Jen podle jména. Píčmenová? Jo, ale neužívala jsem to. Hrozný jméno, že? Rachel, znám tě už 6 let a ty ses mi o tom nezmínila. Věř mi, já bych si to pamatovala. Zlomil mi srdce. Komu by se o tom chtělo mluvit? Doufala jsem, že to nějak vyšumí. No a viděla jsi s ním ještě někdy? Odjela se Suzy do Indie mezi hinduistické poustevníky. Naposledy jsem je viděla ten den, co odjeli. Hele, Adam se ti vrátí. Přece není žádný problém zařídit rozvod. Rozvod ona nechce. Cože? Proč? Protože na něm trvám já. Pohádali jsme se. Hrozně. Mrskla po mně mýho trpaslíka. Ještě, že je plastovej. Připadám si zrazenej. Jak mi tohle mohla neříct? Hele, Adame, každý má nějaký tajemství, o němž ten druhej neví. My ne. Ale ne, že si vzal někoho jinýho. Nebo jo? Tím se všechno mění. Ale kde pak? Rachel je pořád stejná. Ona má přece manžela. Já žiju s vdanou ženskou. Matku by trefil šlak. A taky to neříkej. No jasně, s Rachel mu to klapalo. Já jí řekl, tak to ne, koukej se rozvést. A co ona na to? Trpaslík. A potom začala ječet něco jako, že jí nebudu diktovat, koho si může nebo nemůže vzít. Tak jsem se naštval a šel. To je další věc, můžu pobejt? Tedy, kam se tvoje podnikání hrabe na tvůj vinný sklep? Už jsem zavedl úsporné opatření. Zamknul jsem telefon. Klíč svěřil mě. Dobrá, tak zpátky k věci. Bůh dal a berňák zase vzal. Ale občas taky něco vrátí. Přeplatek daně. Dělá to 1000 liber. Dovolená na lyžích. Šance zmírnit naši ztrátu. Tvůj nesmyslný projekt, naše ztráta. Co nám doporučíš ty? Manželskou poradnu? Ne, vážně. Podle toho, jakou míru rizika chcete podstoupit. Asi menší než prvé. Ale pořád je možností dost. Investovat lze do spousty věcí. Máš nějaký materiály? Mám. Výborně. Všechno si to pročtu a pak se rozhodnu. Finanční prozíravost není tvoje parketa. Bejt tebou tak mlčím. Nešel tvůj golfový projekt ke dnu? Jako marxisti. Těžký, co? Námi aferou, byl to Tony Bennett nebo Frank Sinatra? Frank Sinatra. A je to tak. Frank Sinatra, správná odpověď. Tak si můžete připsat další bod a pokračujeme. Který francouzský generál je známý tím, že řekl své ženě dnes večer ne, Josefíno? Co? Neslyšel jsem odpověď. Správně, máte další bod. Aspoň víme, že nemá zácpu. Jdi s tím do háje, já jim. Co pak on nikdy nepřestane zvát? Jenom když spí. To není moc často.
Peter? Co? Naše soutěž pokračuje dál. Kde je to mlíko, Máte co jsem spoustu odstříkala? možností zvrátit Tady není. skóre ve svůj prospěch. Takže se soustřeďte na další otázku. Hrozná sranda. Je to fakt hezký, Rachel. Jo, je to pěkný. A mohlo by být hezčí. Něco tu chybí. Nábytek? Ne, Adam. Jdi za ní. Pojď taky. Ano, jo. Jak se má Adam? Jo, má se fajn. Výborně. Je horší než malý dítě. Včera se nám nabídl, že bude malýho hlídat. Šli jsme na procházku. Ne moc dlouhou. Bála jsem se, jak to tam ti dva zvládnou. Adam asi někde slyšel, že novorozenci mají silně vyvinutý pud sebezáchovy, že když se chytí prádelní šňůry, tak se nepustí. Díky bohu přistál v kupě prádla, který měl Adam pověsit. A to ti Adam řekl? To mi řekl soused. Rachel, prosím tě, rozveď se. Kvůli němu, kvůli mně. Rachel, žádná z nás nemá ráda, když jí mužský poroučí a obvykle máme chuť udělat pravej opak. Ale v tomhle, a to ti říkám jako přítelkyně, která myslela, že o tobě ví všechno, jsem 100%, jednoznačně, naprosto a zcela na straně Adama. Já taky. Hele, ne, že bych byla paličatá, ale prostě. Jsem dost paličatá, že jo? Číslo ti dají na informacích. Co když má tajný číslo? Jakožto tajnej manžel? Můžu ti něco říct? Jen mezi náma. Je to strašný život. To děcko mám rád, ale ten blázinec kolem, Otcovstvím. to je peklo. Bydlet u vás taky není sranda. Jsem úplná fyzická a psychická troska. V Libii užívají mimina jako mučící nástroje k vynucení přiznání. Jenny má stejný pocit? No ani náhodou, je to ženská, pro ní je to normálka. Už bude mít hotovou večeři? Dej jí ještě pár minut. Tak ještě jednou. Prosím. Děkuju. Děkuju. Tak co mě tu čeká? Polibek nebo mi ji ubalíš? Ahoj. Ahoj. Ona s ním šla na skleničku. Ty nemáš radost? Že má rande s manželem? No výborně. To není rande, chce projednat rozvod. U vína? Chci se rozvést, to jde napsat na pohled. Jo, a podepsat by se pod tím mohla tvoje Rachel. Hele, prostě se spolu sejdou u skleničky vína a můžu ti říct, že z toho měla strach. Jen si představ, jak to pro ní musí být krušný. Probírat se v bolestných vzpomínkách. Aspoň jsem nesupěl, jako když mám astma. To byl astmatický záchvat. Ne, vážně? Ne. No, já aspoň nebrečela. Jednou. Stalo se to jednou. Jiná už mě k slzám nepohnula. Myslíš ani Suzy?
Ani ta ne. Jak se má? Suzy? Jo. Nevím. Byli jsme spolu jen týden. Jak jsme dojeli do Indie, opustila mě kvůli učiteli jógy. Asi byl čipernější. Suzy byla taky čiperka. Suzy pro mě nikdy nic neznamenala. Takže si udělal hloupost. Jo. Ne. Mně se to nelíbí, vůbec ne. Ne? To si tak zoufali, že ani neutřeš nádobí? Víš co, vezmu ho na jedno, vzpruží ho. A já skysnu u nádobí bezva. Ne, běžte vy dva, já to zvládnu. Zůstanu doma. Budu hlídat. Ne. Už se vzbudil, já říkal, že je moc přikrytej. Ale houby, aspoň nenastydne. Za to mu bude horko. A může umřít. Cože? No, bylo to v televizi. Hele, Píte, můžeš na slovíčko i hned. Troubo. Rachel, jsem rád, že jsme spolu. Stálo to za to jet z Londýna stopem. Stopem? Jo. Jak jsem od tebe dostal zprávu. Je to zvláštní. Člověk si tyhle scény v duchu přehrává pořád kolem dokola a potom to obvykle dopadne jinak. Ale tohle vyšlo. Já vždycky doufal, že se sejdeme. Že se ozveš jako teď a... Je to fajn. Chtěla jsi se mnou o něčem mluvit? Jo. Pojď si dát ještě skleničku. Proč ne? Mám postřeh. Mám já postřeh. Dostal jsi sprdung, co? Ne. Jo. Hele, Adame. Jenny a já, my myslíme, že bys mohl... Na tom gauči se přece nemůžeš vyspat. Nemějte péči, vyspím se všude. Nevyspíš. Tady ne. S Jenny teď máme spoustu starostí s tím malým. A tebe tu rádi uvítáme, až mu bude trochu víc. Třeba 16. Jenny chce, abych šel pryč. Teď hned. Teď hned? Musím si spakovat věci. Jenny ti je už spakovala. Jsou u dveří. To je teda týden. Ano, přejete si? Přítel Rachel? Chris. Její manžel? Ano. Hele, pojď dál. Jako doma. Promiň, jsem trochu... Nečekal jsem, že budeš... Černej? Tady. Kde je Rachel? Ona je... Trochu víc si přihnula. Pozvracela mi triko. To jste byli tak blízko? Vrhla šavli. Adame, nečekala jsem tě doma. To je vidět. Jsem ráda, že se zvrátil. Zase zlobí záchod? Jo, taky, ale chyběl jsi mi. Vážně? No tak já jdu postavit na kafe. Silný černý? Skvělý. Od 1. července 1994 mohou britské společnosti vyplácet dividendy ze zahraničních příjmů.
Co to znamená? Že nerozumíš tomu, co čteš. Mě to nevyčítej. Četla jsem větu 5 řádek dlouhou a měla jediný sloveso. Kdo může napsat takovej paskvil? Právníci. Tak by to po nich měla zkouknout lidská bytost. Co je to za divný čísla? Co na tom? Mě zajímá jen číslo, co si dáme spolu. Dále. Odpuste, že já rušit, ale já potřebovat telefon, protože moje sestra mi zavolat, že matka se necítí dobře a já moc chtít s ním mluvit. Tak je možné telefonovat? Ano, jistě. Vy mi zase dát klíč? Ano, Ramono. Načes. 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 Jak to zase? Ty ses o rozvodu ani nezmínila? Nechtěla jsem to uspěchat. 7 let spolu nežijete, tak jaký pak caviky? Adame, řeknu mu to, až uznám za vhodný. Kdy? Já nevím. Tak aspoň přibližně, dřív než oslavíte zlatou svatbu? Adame, hele. Poslední dobou to měl velice těžký. Přišel o práci u nahrávací společnosti. A vůbec nemá kde zůstat. A je to jen na pár dní, tak se pokus bejt na něj milej. Ty ses zcvokla! Dobře, tak vypadni. Já? Ano. Řek si, že se nenastěhuješ, dokud se nerozvedu. Tak jo, zavolám ti k Pitovi a Jenny. Dobrou noc, kamaráde. Tak kde jsi nakonec spal? V obýváku na koberci. Ještě, že se vyspíš všude. Téměř všude. Už s ním Rachel promluvila? Kde pak, jenže já do toho nemám co mluvit. I když jsem se snažil. Já se dneska rozvádím, je to vážně tak. Je tam s náma už 3 dny. Nechápu, proč mu to nemůže říct. O čem si tam můžu povídat? Ne, takhle ne. Konec rukojetí musíš držet nataženou rukou. Žádný velký pokrok, co? Abys věděl, nesnáším golf, ale je to jediný po vyražení, který mám povolený. A taky na to nemám. Nedávno ti přidali. Nedávno jsem měl dítě. Jo, já zapomněl, kolik děti stojí. Mně to povídej. Takový dítě, než ho vypipláš do věku 18 let, tě stojí 250 000 liber. Plus školný na soukromý škole. A pokuty? Další už ani náhodou. I když jsme o tom nemluvili. Kdy taky? My spolu teď vůbec nemluvíme. Ale kdo by udělal tutéž chybu 2krát? Promiň, vy se pokoušíte o druhý, že jo? Chtěli jsme. Tak, Chris? Adam. Nemáš ho moc v lásce, co? Nemáš mě moc v lásce. Tak jdeme. Nemáš ho moc v lásce, co? Nejvíc mě štve, že je tak dokonalej. Tak především je fit. Chceš s tím píchnout? Já to zvládnu. Za druhý je to zatraceně dobrý kuchař. Za 20 minut to bude hotový. A za třetí si vedle něj připadám jako úplnej blbec. On dokáže vystihnout naprosto každou situaci. Život dá jen jednu šanci, no a já ji zahodil. Láska dá jen jednu šanci, měl jsem ji a promarnil. Kdybych mohl
Dneska už bych věděl, jak ti to mám říct. Jo, kdybych mohl, zůstanu s tebou na pořád. Mám tě rád. Celkem za to, on má všechno, co já ne. Plus Rachel za manželku. Prosím vás, máte kalkulačku? Jenny, řekni mi něco. Teď ne. Hele, omlouvám se, že jsem ti vyčítal, že z těch plenek má vyrážku. Stejně jako ty si určitě nemyslela vážně, že malýho nemám rád tak jako ty. Jenny, co se to s náma stalo? Já myslel, že miminko má rodiče zblížit, ne je rozhádat. Pete, bejt máma je tak hrozně těžký. Já vím, že je, ale tobě se to daří. Nedaří. Jsem k ničemu. Ne, já jsem k ničemu, jako manžel i jako otec. Pane bože. Ne, nech ho, ať chvilku brečí. Konečně spolu zasmluvíme, to je pokrok. Nejsme první rodiče na světě, pro který je to těžký. Všichni ostatní to nějak zvládli. Dokonce i moje rodiče. Peter, já tě mám hrozně ráda. A mám ráda našeho malýho, jen bych ráda, kdyby ten dřev už přestal. Výchovný úspěch. Radši se na něj kouknu. Ano. Chris myslí, že by mohl v Manchesteru zůstat. Měl by tu větší šanci znova se na hudební scéně vypracovat. Rachel, sešla se s ním, aby ses rozvedla. A teď je z něj tvůj podnájemník. Nechci po něm nájem. Hele, je to jen dočasný. A navíc je v domě velice užitečný. A je to. Adam bude mít radost. A mělý? Je, ukaž. Nevypadal na to. Rachel, a je to k němu fér? K Adamovi? Dovolila se mu vrátit se do ložnice. Sláva. Vždyť s Chrisem vychází. Jsou z nich kamarádi, hrajou spolu šachy. Ano, ale na svém... Jo! Nezdá se ti trapný, že vám tam dělá kořena? Paní Marsnová? Děkuji. Tak to není. Vážně? Levá noha modrá. Ne. Tak znovu, ještě jednu hru. Přinesu ještě něco k pití. Jdu s tebou. Chceš pomoct? Ale já. Hop. Vypadá na báječnýho chlapa. Je to debil. Je všestranný. Jo, přesně. Byl to on, kdo chtěl hrát tohle. Adame, šachy nikdo hrát nechtěl. Pravá ruka zelená. To nejde. Musíš. Ani náhodou. Ne, ty podvádíš. Tlačíš mě k zemi. Tlačíš na mě. Dotknu se to tvýho není zadu. pravda. Končíš. To není pravda. Ale je obou půlek, že jo, Pete? Já nevím. Zabal to. Konec. Jsem jako vždycky nesporný vítěz. Dobře, postavím se ti. Ty a Pete? Ne, kde pak? Jen my dva. Jenom my. Muž proti muži. No, tak se předveď, frajere. Rachel. Hrát na ženský Měla by se zvrátit Proč? Něco se stalo? Ještě ne. Přestaň! Levá noha zelená, Adam. Už bychom měli jít.
Jo. A nejen my. Vložila jsi to do stavební společnosti? Co se ti nezdá? Aspoň tu nehrozí riziko. Ani požitky. Tak řekni, kterému ctěnému investičnímu fondu si svěřila naše peníze? Já nevím, Davide. Měli tam modrý koberec. No ten tě musel uchvátit. Poblíž nakupuju. To je jediný, co umíš. Byla jsi na té klinice? Ne, ještě jsem se nerozhodla. Karen, další dítě si teď dovolit nemůžeme. To jsme si řekli. Chtěli jsme to uvážit. Ano. Tak to uvážíme zítra. Miláčku, to ty se chceš vyhnout nákladným omylům. Neboj se. Než investici uvolním, můžu transakci přerušit. Miláčku, sám si naznačil, v čem je tady problém. Žádné požitky. Chrissy, můžu s tebou mluvit, dokud je Adam pryč? Víš, jak jsem byla ráda, že tě tu mám. Jo, já vím, že víš. Ale takhle už to dál nejde. A vůbec... Hele, jsem opravdu ráda, že jsme přátelé a... Kdysi jsem tě milovala, ale teď miluju Adama. Svou budoucnost vidím vedle něho a nechci ji ohrozit. Ještě jsem ti neřekla pravý důvod, proč jsem s tebou chtěla mluvit. Není to snadný. Chceš rozvod? Prosím, máš ho mít. Bylo to snadný. A ještě něco, musíš se odstěhovat. Vím, že nemáš kde bydlet a že jsi plonk a... Ráda bych ti v tom pomohla. Ale Rachel, to nemůžu. Není to půjčka, to ti věnuju. Vem si to a zmiz. Neříkej, že to nemůžeš přijít. Ne, to ne, já jenom, že Rachel... Hele, nechci nic slyšet. No tak dobře. Peachman se píše s H. Promiň. Jo, ještě něco. Rachel se to nesmí dozvědět. Nikdy. Chceš, aby to bylo naše malé tajemství? Prosím. Radši bych, kdybys to nedělala. Já chci. Tak dobře. Díky. Nemáš zač. Nedávali to už dřív? Jo. Tohle je sestřih. Tak se tu měj. S Bohem. No, zase někdy. Bude se mi stejskat. Halo? Ne, nejsem ochoten přijmout hovor. Davide, Ramonina matka je nemocná, možná umírá. Dobře, tak to spojte. Ramono? Telefon! Jaké překvapení. Ramono! Telefon! Britons vyplácí prémii 1000 liber. Una momento, por favor.
Hledáš-li hodnotu svých investic, jsou na konci dlouhého seznamu. Mimochodem, vyplácej ti úrok měsíčně, musím si koupit jízdenku. Neboj se, jen druhou třídu. Halo? Ahoj, jak se máš? No tiene tiempo, ale to víš, ty být tam bien, můj miláček. Ale v pátek já mi... Nezdá se, že by jí umřela matka. Ne. Ramono? Se taky moc těším. Ramono! To byl průšvih. Nevzala jsem to za správný konec. Ne. Spraví to omluva? Možná. Zkus to. Omlouvám se. Pojď se. Tak se oba nastěhujeme. Náš dům. V naší ulici. Asi se zbál, že se ho nezbavíme. Ne, věděl jsem, že dneska bude pryč. Ale ty, jak to? Dostal 500 dobrých důvodů, aby zmizel. Tak on ti to řekl? Co? O naší tajný úmluvě. Úmluvě? O těch 500. To je má úmluva. Čí? Co? Já dal Krysovi 500, aby vypadnul. Já taky. Výborně. Takže 1000 liber je v čudu. A s nima naše pohovka. To vás muselo přijít draho. Já myslel, že potom kšeftu s Krysem budete švort. To jsme. Jo, ale dobří přátelé nám půjčili peníze. Já vám musím povědět story o Karen a penězích. Jak vydělat 1 000 000 liber za stejně tak dlouhou dobu. Karen se rozhodla, že se bude zajímat o naše finance. Je jedno proč. Je to opravdu pohodlný. Zkrátka. Buď sticha, Davide. Rachel, to je moje milá. Miluju ji, protože moc milá na mě byla. Jenže měla manžela. Tak jsem jí řekl, holka, to se nedělá. Tak Rachel se teď rozvádí. Žije s Adamem v Didsbury. Ještě jsem z toho perplex. Tak Rachel, co říkáš, nedáme si sex.